Krásný večer, vážení a milí. Vítám vás u dalšího dílu Exkluzivu. Moji dnešní hosté jsou vždy usměvaví a příjemně naladění. Zkrátka stělesnění dobré nálady a optimismu. Ovšem ve známých seriálech si s chutí zahrají ty největší potvory a zloduchy. Jsem velmi ráda, že mohu přivítat své dva dnešní velmi vzácné hosty. Přicházejí vynikající divadelní, televizní a filmoví herci, dabéři a také moderátoři, moji milí kolegové a kamarádi. Dana Morávková. Ahoj, Kačenko. Danuško, ahoj, já tě vítám. Ahoj. Děkuji za pozvání. Tohle pro tebe. Ty jsi úžasná. Na večer. Od ženy jsem ještě nedostala tady žádný dárek, to je teda krásný. Děkuji ti. Děkuji. A Martin Zounar. Ahoj, Martinku. Zdraví. Ahoj. Ahoj. Ty jsi mi přines krásnou kytičku, děkuji ti. No a samozřejmě i pro tebe. By mi to nebylo ty, ale od tebe jsi hodnej. Já děkuji za pozvání. Si vidí tady gentleman, vidíš? To je tak. Nádhera. Děkuji moc krát. Mě vydržej, myslím. To by je taky dalo teda, ty jsi úžasná. Určitě. Ty nějaká dobrůčka. No, ten večer. Děkuji ti. Ahoj, vítejte. Ahoj. Ježíš, já mám radost, že vás vidím. Že se zase vidíme. Známe se léta. A naposledy tady v Exkluzivu jsme se viděli s tebou před rokem. Rok a půl. Asi jsem tady byla se synem. S synem Péťou. Ano. A já 3. Marťa, 3 roky, to je neuvěřitelné. No tak pojďme si na to připít. Na ten letící čas, aby neletěl zas až tak rychle. Dobře, Martine. Ahoj. Na zdraví. Ahoj. Tak. Jsi řidič, vy? Jsem řidič, právě ano. Ale prosecco, to je výborný. Tak se budeme mírnit, jsme řidiči. Právě protože se tak dlouho znáte a jste sehraní kolegové, tak vlastně i proto jsem si říkala, že bude moc milé, když se setkáte takhle dohromady. No, my všichni dohromady. My jsme se viděli opravdu poprvé, jako mě bylo 15 a něco, 16. Byl jsem ve druhém ročníku konzervatoře a ty jsi ještě nebyla na škole a točili jsme vlastivědné muzeum. Mě muselo být víc, tobě taky víc, Martine. Mě bylo tak 13, 14. A mě teda v tom určitě případě 17, 18. 18, určitě. No a točili jsme tenkrát s koprodukcí s německou vlastivědné muzeum. Byl to 3dílný film, ale velkofilm. Dokonce v tom mám Mario Adorf. Ano. To je známý německý herec, který jenom pro diváky dělal Vinnetu, toho prvního zlobiváka s takovým tím tmírem, jak spadne na ty oštěpy potom, jak se nabodne. A byl teda opravdu hrozivý, ale vynikající herec. A byl tam strach, Jirka jako malinký rozpustný chlapeček, ale opravdu on byl neuvěřitelný. Mm. Fakt, to dítě jako rápiskou. A tam ty se měla úplně blondětý vlasy odbarvily, aby byla taková aríka, že jak se říká. A já jsem tam měl vlastně v těch 3 dílech, jsem byl jako 17-letý a končil jsem jako 45-letý. Takže mě pak líčili, vycpávali. A to bylo 17. A to měl 17. Takže já potom vlastně v tom 3, to byla nějaká velikánská epopeje, to známá, světoznámá kniha. Mm. Tak já jsem pak končil jako úplně starý dědek, měl jsem plnovou zvycpanej, vrásky mě lepily, mastik se mě takhle dělali ty. Takže to byla první taková velká rola a tam jsme se za nikou poprvé viděli. Okatá, nádherná. V té době jsi byl vlastně už začátečně zkušený konzervatorista. Ano. Ano, to už jsem točil. A ty jsi, Dano, ještě byla teprve na sportovním gymnáziu, myslím. Ano, já jsem dělá sportovní gymnázium, ale já jsem tam vlastně hrála jako dívku od 8 do 18 let. Mm-hmm. Jmenovala se Edith, potom už tu dospělou hrála německá slavná herečka, ale já si pamatuju, jak jsem byla malá nebo mladá, a bylo mi těch 13, 14, tady jsem hrála tu 18 letu, tak já jsem vůbec často nevěděla, o čem mluvím, ale zahrát jsem to musela, že? A ty jsi věděl, když jsi hrál staršího Martin pána? Věděl, Martin jo, já jsem věděl. Já nevěděla. Já už v té době jsem věděl. Už jsi věděl. Já jsem... Tak jak jste se přeli o to, kolik vám bylo, tak samozřejmě tohle období je pro člověka stěžení, protože každým půl rokem se ty věci mění, že? Mně se to změnilo v Ostrově nad Ohří, kde jsme spolu dělali krásný film. Někdy se to změní při natáčení. Ne, já se můžu přiznat, a to říkám veřejně. Ale to se nezměnilo let, nám oběma. Ano, to se nám nezměnilo jako spolu. Ne. My jsme se na tom natáčení akorát potkali a na to strašně rádi vzpomínáme. Bylo nám 15 a byl to film Stav ztroskotání v režii Vítka Olmera. A já jsem se úplně bezhlavě zamiloval do Kačenky, což
No, krásný pánové, platonický, to je velice jednoduše, platonický vztah. Mužské stvoření. No, Kačenka říkala, Martinec, tak zaprvé mladý, rozjívený, přeci už bys měl mít fyzic chlapa, to zatím nemáš, ale možná, že tě jednou políbím, třeba teďka během 5 minut, když to zvládneš. Ano. Protože, víš co, tak vy jste holky, jste, když mě bylo 15, tak Kačka jako vnitřně už byla 18, že už byla prostě... No já nevím teda, kluci jsou tak jako říká se to. Že jo. Kluci, já jsem ji dohnal všechno, Martine. Já jsem ji pozval do automobilu, tenkrát zahraniční značky. A šla? Tady jezdili Škodovky a Žigulici, tak to a říkala, tak já jdu s tebou na procházku a já jsem říkal, já mám takový překvapení, tak jsem si to našteloval všecko, ten kluk říkal, to se normálně otvírá, pak tam máš muziku, kdyby náhodou ono uvidíš, no. A teď, jak to byl ten zahraniční vůz, tak já jsem nebyl na to zvyklý, že jo, jsme rádio neměli, my jsme se nosili takovýto rádio do auta na baterky, jo. A teďka to byl, že to nějaký takový to veliký to bylo a já jsem si sednul a řekl jsem jako, že měsíc svítí a že ten úplně jako, že to je krásně, tak jak jsem se nahýbl, tak jsem to chtěl zmáčknout a teďka se takhle otočila a řekla, ten čudlík vpravo jenom takhle, kdybyš toto, nic, to prostě nedopadlo to do dneška a už to, asi nedopadne, ale... protože Káče je zadaná. Taky, ale ten úplněk byl nádherný, na to vzpomínám, na toho chlapce s tím úplňkem. To, tak to je hezký, že máte. To je nádherný. Zážitek. Jo, a víš, co má? A to je, ona má, když se směje, tak udělá, má jazyk mezi zouby. To si pamatuju do dneška, sklopí oči, víká, udělá duc. Tohle mi vždycky připomene, když se potkáme. Nepotkáváme se často. To, ne, to je pravda. Ale po nějaké době jsme točili o prázdninách, minulý jsme točili hezký film, tak tam jsme měli manželský pár. Hrá se manžela, který je podváděn. Ano. A nevím o tom. Ale takže... jenom zlehka, platonicky. Zlehka, platonicky. Platonicky, ano. Ale protože jsi se ke mně choval moc ošklivě. Ošklivě, to je pravda. Byl jsi velmi takový, bych řekla, prudký starosta ano. obce, kde se odehrával příběh ano. krásného dětského filmu s názvem Dukátová skála. Tak ano, to můžeme to říct. Takže diváci si budou moc teďka v létě. A ten film měl premiéru ve Zlíně minulý před týdnem, kde ty jsi strávila, Dano, ano, celý asi týden, protože tam jezdíš každoročně uvádět všechny. Ano. Všechny možné akce. Od rána do večera tam s Honzou běháme, moderujeme, bavíme děti a máme to tam rádi. To je krásná akce, no. Krásná. Dětský festival filmový. No my jsme vlastně... Pojďme se vrátit na začátek, no, když jste se potkali... jsme zjistili, že... Hele, moc neprozrazuj, Martin. Ne, my jsme zjistili, samozřejmě jsme spolu zažili VKVčka, Rodinná pouta, to byla taková, když jste rozjeli seriály konečně české, protože do té doby jsme... Ale nepartneřili jsme spolu. Nepartneřili, to je pravda. To ne. A pak jsme teda začali dělat velice úspěšnou soutěž a vlastně ty soutěže nás jako dvojici, která hádá nebo... prostě buď to moderujem, tak nás provází v podstatě až do teďka i v rámci TV Barrandov. Kdo to ví? Kdo to ví, to, ano, ale to jste skočili teda hodně od těch 16 let jsme byli až k dnešku. K tomu bychom se samozřejmě... 400 dílů máme za sebou. Dostali... Má propočítat. 400 dílů čeho? Ano, zábavného pořadu, protože první to bylo Hádej, kdo jsem. To bylo 200 dílů. Inkognito ještě. Ano, pozor, inkognito. Tak to bylo... Inkognito a Hádej, kdo jsem, to je dohromady nějakých 330 dílů. Pak máš, pak je to za vojáka? Ne, počkej, no to má všechno to kdo. Jo, Hádej, kdo jsem. Kdo to ví? A kdo to ví je na Baranově. Teďka, tak to je taky nějakých 30 dílů a předtím to bylo... No bylo toho moc, Martine. Dana má jeden velikánský dar a to diváci si myslí, že... To má nějak ošefovaný, že to ví, že to nebo že dostává nějaký informace. Tam jsem byl já, Alice Bednovka, Bob Klepl a Daninka. A ono a se Petra nezdá, Vondráček. Petra Vondráček to uváděl. A ono to bylo opravdu prostě vykástovaný tak, že jsem pak zjistil, že my jsme tam opravdu hráli vlastně role. Já byl takový ten, hele, tak pojďme trošku ta sláma z bot, ale to si musíme teda říct, co bude. Kdo to byla ta Ala Bendová, která říkala, že jste úplně blbý, já teda nevím, jestli to mám všechno v pořádku, ale vy budete určitě sochař. A do toho byl Bob Klepl, říkal, prosím vás, nechte toho, půjdeme na to vědecky. Byl jste v Bulharsku? Nebyl. Dobře, jdeme dál. A do toho byla ta Dana, která takhle koukala a řekla, no, ukažte mi prosím vás ruce. Vy budete výčepní, trošku alkoholik, projděte se takhle, jo, platfus, tak to je jasný. Vy jste výčepák a vy tři, vy jste úplný blbci. A ona to opravdu trefila.
Má to opravdu trefila, takže Dana má tenhle ten... To tak je, ty to moc dobře víš, že to taky je. Je fakt, že Dana má docela, bych řekla, soutěžní talent. Sázíš ano. třeba, nebo vůbec. Hraješ nějaký takovýhle vůbec. Třeba? Já si nemyslím, že mám jako soutěžní talent nebo štěstí v nějakých soutěžích. Já myslím, že mám jedinou věc po tátovi, který byl matematik, a to je logický uvažování. Ano, to je přesně, mám prostě logický ale uvažování. To je velký rozdíl, protože oba tví rodiče vlastně se zabývali matematikou a ekonomií. Ano. Takže Dana má tenhle původ, což je velmi zajímavý. Když to my jsme komediantského původu, nebo řekněme hudebně, tanečně, hereckého, a my to máme trošku jako chaoticky, tak jako různě vševěmově, když ty na to jdeš opravdu logiku. A je to o tom, tím, že ten tatínek byl matematik, že my si to všichni zdůvodníme jako herci, proč nám ta matematika nejde. Ale já vnitřně se za to stydím, že mi matematika, fyzika a chemie nešla. A opravdu mi nešla, ale musela jsem to jakoby zvládnout, protože mě k tomu rodiče vedli. Ale myslím si, že ta matematika, pokud se tomu někdo věnuje, je opravdu pro někoho tak krásná věda, jako pro nás je krásný herectví, poslání nebo pro někoho medicína. Ale opravdu si myslím, že to je hodně o logice. Rodiče sice matematici, ekonomové, ale vedli tě k lásce k divadlu. Vy jste chodili často na divadelní představení a tam si někde zahořela? Ano, a chodila jsem do přípravky Národního divadla do baletu, a jako tvoje maminka, tanečnice, a díky tomu jsem věděla, že chci být u divadla. A pak jsem si jako holčička přečetla, že konkurs na Barrandově, tenkrát pan režisér Otakar Vávra točil film Veronika o Boženě Němcové. Já jsem na ten konkurs šla a tam opravdu bylo moře holčiček a měla jsem to štěstí, že si mě vybrali. A tam jsem poprvé partneřila s Jirkou Strachem a maminku mi hrála paní Hlaváčová. A vlastně, jak už jsi se jednou dostala jakoby do podvědomí, nebo už si tě zapsali, už si tam měla fotku, tak už tě pozvali na další konkurzy. A díky tomu druhá moje role byla Edith v Heimatmuseu. Takže tam bylo jasné, že se, no, už si tak jako tušila, že se asi ráda vydáš tímhle směrem. Moc jsem potom toužila, moc jsem si to přála, ale znáš to, Kačko, i ty to, Martine, znáš, že je spousty jakoby dětských herců, a to já jsem nebyla dětský herec, ale známe tolik případů opravdu šikovných, talentovaných holčiček, Míša Kudláčková, Žaneta Fuchsová. Nevím, ale zkoušeli to prostě na tu školu a nedostali, jakoby neměli to štěstí, nevzali je, a možná třeba ty holky jsou doteďka z toho jako nešťastný, ale toužila jsem potom, ale nemohla jsem tušit, že mě na tu školu vezme. A ty jsi vlastně dělala gymnázium a pak jste... Sportovní gymnázium a pak jsem šla na divadelní fakultu. Ano, ano. My jsme šli samozřejmě ze základní školy, což si myslím u těch u kantorů, kteří nás měli na přijímačky. O to bylo těžší v těch 15 právě rozeznat, jestli je to předvádění se, nebo už to má nějaký velmi mladý. Jako talent. Zas na druhou stranu jsme skončili ty 4 roky jakoby dřív, což pro to použití pak... Možná to byla některý, vojna byl... tenkrát, nezapomeň. No to já vím, že byla to, vojna. Ne, že to bylo jinak jako trošku, no. Někdy bych teďka takovou půročku těm klukům dal. Ne, já to mám za sebou, co já? Jo, že bych šel jako... Znova. Jak se tomu říká ty? Záložáci. No, záložáci, že bych šel, ne. Hele, já jsem byl na vojně jako písař. A co? Dobrý. Dobrý, výborný. Byli jako jsme písař, to je moc smutný. Ano, v armádním uměleckém souboru Víta Nejedlého společně s Petrem Rychlým a s Mírou Táborským. Při písaři. Mě... Při písaři, ano. Který mě pořád tu nohu nemocnou, Míra, a nade mnou byl Péťa Rychlý, který... To je taky písař. Který... To teda. Který měl pořád kevadlovou dopravu, protože něco vždycky špatného sně, ta vždycky se skakovala v noci z postele a všechny nás budil. Jo. Ale tu vojnu jste měli fajn, myslím, ne? Vojnu jsme měli krásnou. Já jsem v podstatě nikdy tak často, jak bych to řekl, vždycky se každý z vojny těší, kdy už bude mít opušťák a bude moci jít domů, nebo za svou dívkou, nebo prostě si užít. A já jsem byl na Pohořelci a bydlel jsem na Arbesově náměstí, co jsou 4 stanice tramvají. Takže já jsem za ty rok a půl, co jsem tam byl, byl doma asi 2x. Ale přitom jsem kolem domova často procházel. Tak kdyby jsi byl někde v Mikulově na vojně, tak určitě budeš jezdit. No, takže já jsem vždycky zašel a... Co by to šlo? No. Říkal, kdy už přijdeš domů. No. Jsem říkal, teď já jsem kolem furt, ale nějak tam netrefím. Ne, to byly krásný, ale tam... Bylo to hezký. Pojďme zpátky k divadlu. Když jste byli na školách, tak Dano, ty si myslím, začala hrát v Činohráku v Ústí. Ano. Aha. A ty si vlastně začala rovnou v Národním divadle. V 15. vlastně jsem byl jako host, jako student v Národním divadle a byl jsem tam celkem 9 let. To je poměrně dlouho. Byl jsi tam Měl jsem štěstí, že jsem zažil všechny ty opravdu bardy veliký a že jsem měl možnost s nima hrát, být s nima na jevišti. Jak táta říkal, ty vole, nic neříkej, Martine. Ty nic neříkej, ty jenom choď a zdrav. A nedělej vostudu. Takže to byl... To...
Ty jsi se teda, Dano, vlastně v uvozovkách protloukala přes oblast, ale vy jste tam šli v podstatě jako část ročníku. Ano, skoro celý ročník. A vlastně já jsem současně dostala ještě nabídku od Petra Lébla na zábradlí, takže to protloukání nebylo jakoby tak divoké. Já jsem tam vlastně dohrávala to, co jsme měli naskoušené z disku. Novou inscenaci jsem už neskoušela, pak už jsem byla teda u Petra Lébla na zábradlí. Asi 5 let. Ty jsi zábradlák, no. Ano. Zábradlačka. A poté vlastně už rovnou do divadla bez zábradlí? Poté jsem šla na mateřskou dovolenou a najednou jsem se neměla kam vrátit a přišla nabídka zatím na jednu jako inscenaci, ještě na alternaci k panu režisérovi Menclovi bez roucha, nebo ještě jednou zezadu do divadla bez zábradlí. A to je asi 17 nebo 18 let a od té doby jsem tam. A to se pořád hraje. A to se pořád hraje. Neuvěřitelně. Úspěšný představení. No ty si, Martine, potom, když jsi odcházel z Národního divadla, tak si k tomu měl nějaký konkrétní důvod? Šel jsem pod Palmovku na 2 roky, na tři. Tenkrát vlastně nastupoval za mnou Kráca, takže jsem ještě zažil. Měli jsme velký plány. Režisér Kracík. Petr Kracík, režisér. V té době vlastně přišel a všechno se překopalo. Bylo to vlastně strašná síla. A já, protože jsem samozřejmě takový půďák, tak jsem dělal Fanfana Tulipána a Dolní Bavorsko, jsme dělali povídky z Dolního Bavorska, krásné věci, už jsme měli plán na Perginta a prostě na další věci. Začal jsem zkoušet Learta, Hamletovi, a pak jsme se tak nějak kvůli něčemu chytli a čertici, a on řekl, dobře, tak sedi, a říkám, no tak sedu. A tak jsi šel. Říkal, Martina, já říkám, ne. Tak on dokonce toho Fanfana Tulipána druhý den skočil, jakože... Sám hrál. Sám a já měl zaskočil. Cop a ten cop, že krátce je malého vzrůstu, tak ten cop měl až na paty a skočil, že měl takový škorně, jo, s podpatkama, Fanfan, tada. No a on skočil, takový, jo, žebřiňáku a odrazil si paty. A to máš za to. Ne, ale bylo to krásný období. Já jsem pak šel se Zdeňkem Žákem do Káčka, kde jsem byl 3 roky. A se Zdeňkem hodně hraju. No. A Kačenka taky. A já taky. Taky. A takže tam to pak skončilo, to období. A já jsem se vrhnul na to, na co jsem se v životě neměl vrhnout. To bylo podnikání dost. No vidíš a pak to. Jsem dostal něco podobně jako ty, kdy jsme dělali s Ludskou Zedničkou, jsme začali zkoušet hru Bosanovi v parku, ano. To je opravdu 20 let. A tenkrát přišla Olga Žalenská Háta, divadelní spolehláta, a říkala, hele, nechcete to dělat u mě? A vzala to pod sebe, Václav Postránecký to režíroval, a Dana Syslová a Pepíček Zima v tom hráli, ty Velaska a tu maminku, a my jsme odehráli přes 300 repríz. A tak jsem se dostal k Hátě, a začal jsem v podstatě s ní hrát a hraju do dneška. Každý rok máme jednu premiéru a fakt je ten, že máme průměrně 25 představení za měsíc. Takže je to rambajs. Jezdí se a do toho jsou v Palasu, máme takové jako své mateřské divadlo. Ale je tam Lukáš Vaculík, Gondíkovka, je tam Majda Bočanová, Ivana Andrová, Zbyšek Pantůček, můj spolužák. Dobrá parta, je to opravdu příjemný. Můžu se na něco zeptat, to mě strašně zajímá. Martine, co to je, čím to je? Já vždycky, když třeba si povídám s někým a pak to vyprávím doma manželovi, tak Petr mi říká, prosím tě, netahy do toho city, to je podnikání a ty do toho všeho furt jako taháš city. A proč jako my herci máme takový problém a nemůžeme podnikat? Protože máme ty city. Co to jako je? Já myslím, že... Nebo řekni mi jednoho úspěšného herce v podnikání. Já, no tak asi... Tomáš Töpfer, ale tam je bratr, že v toho resta. No, já to nedokážu, ale v rámci divadla podnikal, Fidlovačka no, a další věci. Ale to je divadlo, to je přece jenom trošku něco jiného. Co to je, že mi to nějak... Já myslím, že se člověk má držet, jak si říká, švec kopita. Svého kopita. Ono tak na branku je dobrá věc, nápad je skvělá, ale to je to první. Ale pak ty praktické věci té funkčnosti toho, aby to šlo, tak ta restaurace do dneška si myslím, že funguje. Tam už musíš asi... To, co jsem já, ale že? Potom, co dál, musíš tam být, to je prostě peklo. Tam musíš být. Tam opravdu pořád být. Musíš to prostě. Dohlížet, dívat se, tak... Tak já jsem rád, že to skončilo. Vykupu, kteří to je pryč. Rádi podvedou a tak, a musíš prostě na všecko dohlížet. No. Jsem rád, že to je to, co my neumíme. My máme takovou tu každodenní pragmatičnost. Je to jiný. Je to každý jiný. Se máme držet toho
k čemu jsme nějakým způsobem my i pro normální, když to říkám v úzovkách, normální lidi, když přijdou, třeba řekl Martine, můžeme se přijít podívat na natáčení, že tak přijdou a teďka vidí, jak my přijdeme, ahoj, čau, pusy, no, ale to je tohle, teď jsme se... My to děláš jenom ne. A teďka oni, ty. To nedělám jenom já. Jenom Martin. A teďka, ale to není pravda. A teďka ty říkají, a vy se takhle jako znáte, to známe, no. Tam všichni sedí, opakují si ty texty, jsou úplně zahloubaný do role a jedinej ty takhle pošťukuješ. A tak u divadla je to takový otevřenější, no. A přitom tím nic není myšleno, prostě jsme takový jsme. Všeobjímající. Je to moc hezký. Ale aby ty páry pro to, víš, ty doma měli pro to pochopení. Ale no tak doma, no tak doma, no. Doma je doma, no. Když se ohlednete zpátky, kdy jste toužili třeba v dobách studií na škole, co vlastně byste chtěli jednou v životě dělat? Splnili se vám sny třeba do značné míry? Tak já, když jsem byla na škole, tak určitě jsem si přála hrát divadlo, ale nebyla jsem jenom jakoby herečka, která chce hrát jenom divadlo, ale moc jsem si přála i točit. Pak jsem milovala třeba práci v rádiu tím, že jsem chodila do Dismaňáku. Dabing miluju. Akorát v té době, když jsem studovala já a i Tykačko, tak žádné jako nekonečné seriály nebyly. No právě. A pamatuju si 12-13 dílů Arabela, Náhrdelník, že jo, ale pak si pamatuju, když jsem třeba byla na konkurzu na Rodinná pouta a dělala jsem tam konkurs s Romanem Štolpou, že já jsem to znala jenom jako divačka do té doby, že jo, těch amerických seriálů a strašně jsem toužila potom, aby mi to vyšlo a strašně jsem si přála u toho být a my jsme nemohli vědět, jestli to bude 30 dílů, půl roku, rok, nakonec to bylo asi 5 let, ale strašně jsem si přála, abych ten konkurs vyhrála a jsem šťastná za tuhletu Andreu v těch Rodinných poutech, že to za sebou mám takhle krásnou a dlouhou práci. Ty jsi v Rodinných poutech hrála. Já jsem tam dělal Bořka s Ivankou Devátou, která dělala, moji maminku hrála. A moji ženu, která mě neustále trestala a byla. Já nevím, proč tohle to vždycky dostávám tyhle role. Já ti taky tako... nevím, Martina, či to je. Tak to hrála Alice Bendová, která mě opravdu trestala. Ano. A dokonce se mně stalo, že jeden pán takhle u puby na mě furt koukal. Řekl, to je strašný. Já vám něco řeknu, pane Zomrane, jo, takhle jenom. Takovýho takového vola, kterýho hrajete, ten nežije. Takže to bylo opravdu pekelný. Ale zas na druhou stranu, mně se svým způsobem splnil sen, protože jsem vždycky hrál asi tím fyzisem, co mám, kladný hrdiny. Mm-hmm. Takový ten... Naivní, romantický. Ano. Tak tohle to pořád a ty kladáci, to ví Honza Čenský, vždycky se baví a říkal, tyhle, já ti tak závidím, že hraješ tu s***. To se tak dobře hraje. Já jsem furt hodnej a kladnej, to je peklo, čoveče. Já už tu s***** nikde nedostanu. No a mně se podařilo... vlastně když skončili Rodinná pouta, no VKVčka, tak nějak byl takový vzduchoprázdnorok a pak padlo moje jméno, že bych sem se mohl ocitnout asi v seriálu v Ordinaci, no a tak jako lidi říkali, no počkej, ale on je takový vesnický, on takový vypadá jak vesnický balík, to si nemůže hrát svým. No říkám, tak a teďka ta věta bude mít protiúkol, to jsou ty nejstrašnější věci. Proč protiúkol, jestliže vypadá takhle, ať hraje to, co... A já jsem zjistil, že tak, jak jsem tím přemýšlel, a říkal jsem si, no teď svinák neznamená, že furt jenom křičí a nadává, je zprostej. To může být takový ten usměvavý. Sklišácký. A ono to člověče, jestli můžu, tak ty prvních, já nevím, 100 dílů, opravdu jsem byl nechutnej, hodně. Ale pak se to zlomilo v takovou humornou, s tou Martinou Randovou. Celá zásadně humornou. Ano, jsem zásadně humornou, až mám pocit, že ta linka opravdu je hodně humorná, ale funguje to. Takže mě se splnil ten záporák a vlastně i snad teda komický záporák, který teďka je a užívám si to, což je příjemné. Když mluvíme o těch záporných postavách, ano, říká se, že no, záporné postavy se hrají lépe, protože je co hrát, ty kladěsové bývají opravdu nudní, ale zase diváci je mají radši. Ale i záporné postavy můžou být velmi přitažlivé. A to by se to právě v těch Rodinných poutech povedlo. To je ono. Tam si hrála velkou potvoru. Taky to tak vnímáš, že vlastně se ti to hraje líp než Kladná? Já jsem si to strašně užívala, protože tam je vlastně absolutně všechno dovoleno. Absolutně všechno. Ta moje postava neměla žádný skrupule. Ta měla jenom ráda rodinu. Maximálně
respektovala tatínka a dceru, ty milovala ano. jako bezmezně. Manžel. Ostatníma už trošku jako pohrdala, protože co s nima, jako byli trošku blbější a nebyli na její úrovni. Byla velmi vzdělaná a chytrá, to nebyla blbá potvora. A pak milovala prostě luxus, prachy a ona si na to vydělala. Takže ona vlastně, když šla tím světem, tak měla pocit, že jako nad všema. Teď jsme se potkali v seriálu Doktorka Kellerová, kde teda se nám vlastně splnilo to, o čem mluvíme. Ty jsi hrála potvoru. Ano. Která, strpčil ti život. Která prostě se rozhodla strpčovat Kellerové život, ale díky tomu si vlastně zavařila mnoho situací, které jsem potom já jako ta postava Kellerová musela odžít a zase jsem měla co hrát. Takže já ti děkuji. Ne, to tak je, ne, to tak je, ale opravdu veškeré vlastně vždycky záporná postava. Protože vytváří ty konfliktní posouvá, situace, ano, kdy prostě pak ten situace posouvají řeší, že jo. No, to je pravda. I v životě dost často posouvají děti. Někdy lidi říkají, Ježíš, vy už tam opravdu vytváříte takový blbosti, to už jsem říkal, prosím vás, blbosti, tak když si vemte zpětně 14 dní vašeho života, kolik situací vlastně normálních, podobných, které jsou v té televizi, vlastně žijete. Nemůže být každý obraz tragédie a každý obraz zápletka. A to prostě jsou věci, kdy jde ten člověk opravdu na nákup a řeší, že koupí vajíčka. Mm-hmm. A to vás jako nudí, vy chcete mít neustále něco. Ale tak samozřejmě to, co prostě předkládáme na obrazovce nebo na filmových plátnech, tak to je svým způsobem zkratka. A teď se to vzal způsob. Tak. No, teď to taky, no. Zíšek prostě si rozumíme, Martine. Ano. Jazyček, jo. Jazyček byl. Já si ještě vrátím trošičku k tomu vaření, ty jsi to tak jako přeskočil, ale ty jsi měl taky svůj pořad o vaření. To ano, kolik ne? V té době jsem moderoval. Mm-hmm. Pořad, opravdu to bylo hodně dílů, ale kdy jsem teda mohl vařit, to bylo u vás, s Kašpárkem. Tady jsem opravdu vařil, bylo to asi 80 dílů a pro mě to bylo ctí, že jsem, je vlastně, jak se říká, jemu dělal ficku, jak se říká. Já jsem se od něj učil, ale před kamery diváků, takže on říkal, nakraji to ne takhle, takhle, a diváci vlastně viděli mě jako neprofesionálního kuchaře, nebo spíš koníčkáře k vaření, že teda jsem se to, a on mě dirigoval a v tom to bylo nesmírně příjemný, protože viděli, že i já se učím. Jakmile diváku předkládáš, takhle, takhle, tohle, to. Tak jen říkat, co je teď jako... Každý se potřebuje prokousat tím procesem. V tom to bylo hezký. Já jsem se opravdu setkal s lidma, kteří jsou v gastronomii. U nás máme vynikající gastronomii a máme skvělé kuchaře, takže měl jsem čas se s nima setkat a umět. Ale já mluvím o tobě, protože ty přece jsi vynikajícím kuchařem i v soukromí. Ano. Je to tak. Uvaříš to tak. Cokoliv, kdykoliv. To je pravda. No. A protože jsi tak vynikající kuchař a taky proto, že jsi měl nedávno krásné narozeniny, tak mi dovol nám předat 50. takovou malou pozornost k tvým kulatým narozeninám. Na to jsem zvědala. Tak se posaď a ukaž nám to, co jsem hezkýho dostal. To bude nějaký řád. Počkej, to jak to bylo v té pohádce? Myslím, že to můžeš rovnou sundat. No. To je dobrý, Martine, to ti poradíme. Nemusíš to rozdělávat, můžeš rovnou otevřít tu krabičku. Jo! Takže všechny nejlepší k narozeninám, Ježíš, Martine. Ježíš, podívejte, děkuju. No to je krásný. Já jsem nevěděla, že já tým narozeninám. No to je krásný. Všechno nejlepší. Lásky, na tebe. Já děkuju. Na tebe. Moc. Ahoj, na tebe. Všechno děkuju. Nejlepší. Na zdraví. Teda to jste mě úplně Neumann a já. A přesně tak. To je krásný. No, vidíš, tak bych mi to na To Kačenka sama to přeci ne, normálně, ne, určitě ne, co pak ne, tohle to se jako, to se prodává řády? To je tajemství. Ty blázo. To je prostě dár, viď. No ne, no tak to pozor, to. Ježiš, to je na, tak to já mám grilovačku pozejtří, tak to budu mít na sobě. No je. Tak nám pošli fotku. Děkuji vám. Usinkám. Všecko nejlepší, díky, ještě jednou. Dano, Martin je vynikající kuchař, ty jsi ale stačila po divadelní fakultě vystudovat ještě jednu fakultu, a to hudební. Studovala jsi choreografii. Ano. Ty jsi vynikající krasobruslařka, zabývala jsi se tím, byla jsi dokonce v reprezentaci, jestli se nemýlím. Ano, bývávalo, ano, kdysi. Takže pohyb je ti dán od malička a vyštudovali jsi právě tenhle obor, který vlastně používáš jako svou druhou profesi. Ano, já vedle herectví se ještě prostě živím choreografií,
hodně spolupracuju s činohercema, s operníma pěvcema, s gymnastkama. Akorát to víš, není to tak často vidět, nebo není to tak vidět, nebo na tu profesi není tak vidět, jako třeba na to herectví a na to hraní v seriále. Tak je aspoň možnost o tom mluvit a samozřejmě diváci mají možnost vidět tvou práci na jevištích našich divadel. Co operu? Rusalku třeba ve státní opeře. Ano, s paní Urbanovou. Když jsme tady mluvili o těch setkáních, tak třeba na tu práci s paní Urbanovou já nezapomenu do smrti. To bylo krásné. Takže úplně jako multifunkční lidé tady ve studiu, což je skvělé. Teď si představ, že by to bylo opačně, ty bys dělala choreografii a já vařila. No, ale vaření tobě moc neříká, pokud ne, vím. Ne, já opravdu mám velmi malý repertoár. Martin to ví, že jsem u něj v pořadu byla několikrát a k Martinovi jsem opravdu šla ráda, protože on položil otázku, sám si odpověděl, sám vymyslel, sám to uvařil. Sám si to pochválil a sám to si. Ale já tě musím pochválit, protože víš co? Já se snažila. To říkám na rovinu, málo která žena, která tam byla v tom pořadu jako host, tak přišla a řekla, Martine, já přišel Daninka a řekla, Martio, říkám to na rovinu tady před divákama, já opravdu neumím vařit. Já se snažím, ale neumím. A já vlastně to ani nemám moc ráda, samozřejmě musím někdy něco, ale já se do toho neženu. A bylo to upřímný a musím, že ohlasy na to byly vlastně veskrze pozitivní. Protože když přišla kolegyně, řekla, já vařím opravdu, to já, ode mě to lítá, to já všechny ty guláši a tohle to dělám. A říká, dobře, tak nakrájí cibulku. Tak vidíš, že to nikdy v životě nedržela v ruce. Jo, protože, takže toto je bylo upřímný. Tak Dana se za to aspoň nestydí. Ne, vůbec. Takhle. Ale jak to teda u vás doma je? Vaří Petr? Petr ne, Malásek, ani nevaří týmu. Petr, ani nevaří Petr. My to máme skvělý, protože když mám čas od času volno, tak říkám kluci, tak já něco uvařím. A jak toho času máme málo, tak už je to takový jako do legrace, že Petr říká, ne, proboha tě, prosím, ne, pojďme někam do hospody a jdem si někam sednout. No. Fakt? A to takhle řešíte každodenní? To je takhle jednoduchý. To je takhle jednoduchý. No. Ale tak při dnešních možnostech, pokud žiješ ve městě, tak není přece problém. Dneska máš dobrý hospody na každém rohu. Je to tak. Ani nemyslíš si, že já bych vařil každý den. Taky nevařím. A ty bys zrovna mám, mohl. Já bych mohl, ale mám to jako zábavu. A opravdu mě to, já přitom relaxuju, mě to baví. A tím, že vlastně ze svýmu bydlíme 80 metrů, máme domky, tak já vykouknu, hotovo! A Klaudina přijde se sebou. Takže my jsme v tomto má velkou výhodu, když se vycházíme vstříc, protože děláme podobné povolání nebo jsme v oboru, tak víš, jak to s tím časem je. Nemáme od 7 do 3. Já chci právě říct, jak máme málo času s Petrem, tak my někam rádi jdeme a povídáme, že si nebude jeden z nás stojí trávit, protože ten čas si musíme krást. To je pravda. Když máte tedy úplně volno, řekněme, máte prázdniny nebo nějaký víkend, se naskytne bez práce. Jak ho trávíte? Říkej. Vím, že vy rádi doma se domluvíte na nějaké vycestování do zahraničí. Ano, rádi cestujeme nebo chodíme do divadel, do kin. Byli jsme na krásné výstavě pana Skály. Jako opravdu často chodíme za kulturou, anebo cestujeme. Ukradneme si 2-3 dny, Berlín, Vídeň, něco, jakoby, co se dá dojet autem. Ale spíš, anebo řekněme, tam někam letíme. Městské oblasti. Nebo takový, ale i do přírody, ale na to už potřebujeme třeba delší jakoby, čas, třeba na týden někam v moři. A ty rád, Martine, vymýšlíš výlety si já vezmu Klaudiáka. Klaudiák. Někdy říkám Klado, ale Klaudiák. Vezmu Klaudinku. A protože od 4 let jezdí na koni a dělá přesně ten sport, co tvoje dcera, a tak vy už jste prostě ve výšinách, tak jezdíme na koních do Poděbrad, kde je krásně kola, je to nádherné město, prostě super koníčci, tam 5 bojaři vlastně trénujou, je tam Jasmínka, kůň. A já jsem se nechal přemluvit, že teda, říkali Martine, tak já nevím, tak přeci, když tady seš, tak proč bys jako nezajezdil na koni? Jsem říkal, no já jsem jezdil ale western, to je překládačka, ten jsem jezdil opravdu v Dalton Ranchi poměrně často. To je úplně jiný řízení koně, to všecko jinak. Klaudina ve svých 8,5 letech sedla na úplně neznámého koně. Hup, hup, tohle to sedla si. Řekla, tak zasedla ho a ten kůň se rozjel. No, ta pochopitelně, že jo. Protože ví, ten kůň cítí, když je to malý dítě, tam začínají teda od 8 let a Klaudina už od... Takže říkali, jo, tak dobrý. A tak já jsem se vyhoup. Kůň se trošku prohonul. Já teďka tak... Proč mě to koně kopete? Zasadněte to koně. No, když sedím na tom koni. No, ne to. Takže kůň se nechtěl rozjet. A já jsem řekl to neuvěřitelné slovo,
Já jsem dělal hop, hop. Pro tyto koně, který jezdí prostě parkour, znamená a pojď. No, nacválet, ano. Ano, tak já hop a se to si tak jako trošku podkopnul. No, dobrý, udržel jsem, obejmu jsem koně. Naštěstí jsme byli v jízdárně, až pak jsme šli ven. Takže Klaudinka venku, já jenom v jízdárně, ale pak už jsem si trošku vzpomněl. Vážení přátelé, tohleto hotovo, kostrč omlácená, no peklo, no. Bolelo, já jsem pak normálně, já jsem říkal, tak díky, čau, ahoj, a to, což, tak opičák s těma těma. Takže obdivuju, že prostě... Ale jako starostlivý otec si se přizpůsobil své dceři. Chodíme hodně na kola, na plave. A myslím, že jsem rád, že spolu. Trávíte čas hodně v přírodě. Ano. Ještě spolu s vaším malým pejskem. S koníkem. S vaším telátkem. Já vám teď položím pár otázek, které se nám objeví, respektive vaše odpovědi se objeví v časopisu Exkluziv, takže prosím o stručné odpovědi. Jaká lidská vlastnost je pro vás nejdůležitější? Tak těch vlastností by bylo asi strašně moc. Já můžu čerpat jenom z manžela a ze syna. Ale asi láskyplná, něžná, tolerující, taková osobnost. Já určitě tolerance. Tolerance. Jednoznačně. Děkuju. Jakou nejlepší radu jste kdy dostali? Nikdy se nepořizuj auto, když musíš přemýšlet, kolik stojí benzín. A pak, a je to myšleno i na práci no, nebo na vztahy, od chlapa se neodchází, když nemáš jinýho. No, já jsem dostal opravdu tu radu od toho tatínka, kdy zbytečně nemluv a vždycky zdrav a poděkuj. A já si myslím, že to platí i potom, kdy, ať jsi v jakékoliv situaci, pokus se být tou odpovědí s nějakou pauzou, než ti všechno dojde, co ti vlastně bylo řečeno. Takže zvaž slova, určitě. Nejdou vzít zpět. Nemluv rychleji, než přemýšlíš. Aho. Jaká je vaše nejcennější životní zkušenost? Jednoznačně porod. Já všechny ty věci, které jsem pokazil, byly pro mě velkou zkušeností do budoucna. Snažím se jich vyvarovat, tak jak jsme se bavili. Bohužel některé těch další chyby, které člověk dělá, mají trošku stejné to. Ale snažím se brát z toho ponaučení. A každopádně, když jsi mluvil o porodu, tak ten pocit bych chtěl ještě jednou zažít. Bylo to, nedá se to popsat. A jak je blízko vlastně porod s promnutím i k úmrtí, tak tou největší zkušeností je určitě úmrtí lidí, který jsem milovala a který jako na dosmrti budu mít v mém srdci. A vím, že je to nutná zkušenost, ale klidně bych se bez ní obešla. To tedy ti dávám to absolutně za pravdu. Já mám pro vás na závěr našeho opravdu moc krásného, milého povídání malý dáreček, kterým je čtvrtletní předplatné časopisu Instinct, Týden a Exkluziv. Děkujeme. Snad vám přijdou k chuti, samozřejmě pro vás oba. To bude jedna do rodiny. Vy musíte si to půjčovat. Já přečtu a půjčím. A půjčíš, jo, ale nabys mi to vyčet. Děkujeme. Chci vám moc poděkovat za vaši návštěvu. Moc, moc ráda jsem se s vámi zase setkala. Děkujeme za pozvání. Ostatně potkáváme se samozřejmě při práci i někdy při náhodné situaci, ale sednout si a popovídat, mít na to chvilku času, zavzpomínat, to je opravdu velmi cenné a já si toho moc vážím. Jsem ráda, že jste přišli a moc ráda vás zase brzy uvidím. Děkuji za pozvání. Se vám všechno daří, přeji krásné léto. Na tebe. Hodně štěstí a na zdraví. A na tebe. Ahoj. Čau. Vážení a milí, myslím, že program na příští týden máte jasný. Ve středu soutěž Kdo to ví, v pátek seriál Doktorka Kellerová a příští sobotu se na vás opět těším u Exkluzivu. Naschledanou.